Já se s vámi zvolil takovou písničku, která se mě cítí se dobře, když se tady skutečně páčně a skvěle cítí. Takže druhá věc bude skladba, která byla vlastně takovým ústředním melodií v televizním seriálu Cirkus Humberto, kterou napsal Hrany Svobra. Thank you.
dzięki raz jeszcze bardziej gromadzie. Ale w synu młody z filmu ten krat na zachodzie. Děkuju.